Dnes jsme pro vás připravili zajímavosti z vašeho regionu. V magazínu Televize Slovácko jsem ráda, že jste si udělali čas na jeho sledování. Ladné tóny cymbálu nechybí při žádné významné události spojené s folklorem. Obzvlášť na Slovácku je proto tento hudební nástroj dobře znám. Co ale asi viděl málo kdo je, jak takový rozměrný skvost přichází na svět. Nejsou to jen cymbálové paličky a jejich údery, které rozezní desítky strun. Jsou to především ruce mistrovských muzikantů, kteří pohyby rukou vytváří nezaměnitelné tóny. Ovšem je třeba k tomu mít ten správný nástroj. No, není cymbál jako cymbál a o to víc mám radost, když takový dobrý cymbál, jak dělá tady Pavel, že to máme tady u nás doma, že je to v Kyjově. Myslím, že poznáme, jestli ten cymbál je dobrý nebo ne. Nevím, jestli jsou zase tak úplně. To bych musel těch cymbálů mít víc, abych mohl porovnat. Jo? Tak to dělají všichni, že si vezmou třeba dvoje housle a zkouší, které jsou lepší. Takže, ale toto je opravdu dobrý cymbál. Pavel Švorba je velmi neobyčejným tvůrcem těchto skvostných nástrojů. Vyrábí cymbály i přesto, že je nevědomý. K výrobě cymbálu jsem se dostal tím způsobem, že mám vystudovanou střední odbornou školu ladičskou, takže spravuju piana, generálku piana. A ty cymbály mají podobnou konstrukci technickou, jak ty piana. Takže když jsem se dostal sem na Moravu, oslovil mě folklor a samozřejmě i ty cymbály. Pustil jsem se i do jejich oprav. A samozřejmě postupem času ty opravy byly větší, náročnější, až jsem se dostal k cymbálu, který jsem dělal pomalu z půlky nový. A tam už došlo takové rozhodnutí, že když ho dokážu udělat z půlky nový, tak už dokážu udělat i celý nový. Protože je cymbál rozměrné dílko, přenášením se často jeho tóny mění. Ladění ale přichází na řadu až na konec. Nejdřív mu předchází dlouhé hodiny práce. Protože jsem prakticky nevědomý, tak musím používat i spoustu kompenzačních pomůcek, jak různých hmatových, tak elektronických. Takže samozřejmě můžu to mít všechno dopředu nachystaný, vědět, kde co mám, ale protože těch věcí je hodně, tak to musím mít nějakým způsobem označený. Takže teď si vyndám elektronickou pomůcku, která se mnou mluví. No a tak může vypadat výsledek. Tento cymbál má za sebou premiéru v jednom z hlavních pořadů na slovácký rok 2011. Klub Maminek Kyjov je dnes jediné sdružení, které v Kyjově poskytuje pravidelně prostor pro setkání rodičů s předškolními dětmi. Ti nejmenší tady najdou vyžití dvě dopoledne v týdnu, kdy si mohou zahrát se svými vrstevníky. Aby se předškolní děti nebály kolektivu vrstevníků, musí je k tomu maminky vést. Jednou z možností je setkávání při herních nebo tvořivých aktivitách. Klub Maminek Kyjov, dnes jediné sdružení v Kyjově s tímto zaměřením, je otevřen veřejnosti dvakrát v týdnu. Úterky jsou vyhrazeny tvoření a hrám na rozvoj jemné motoriky, pátky například cvičení na rehabilitačních balonech a pohybovým aktivitám malých návštěvníků. S dětma se scházíme a s maminkama hlavně. Teda každé úterý a čtvrtek. Může kdokoliv přijít, maminka, babička, dědeček, chodí nám sem hodně i babičky z dědečkové. A společně děti tady si hrají, tvoří, vyrábíme různé ozdobičky, které si potom ozdobí třeba stromeček. Teď jsme dělali různé vánoční ozdoby nebo velikonoční různé vlastně motivy, které jsou aktuální na tu dobu. Já už mám třetí dítě, tak chodím se třetím dítětem. A teď je vlastně jenom jedno mateřské centrum, takže chodím pravidelně úterý, čtvrtek, protože se vyrábí, bavíme se, tancujeme, takže určitě doporučuji všem maminkám. Určitě je to dobrá věc a snažíme se to teď zavést i v Kostelci, my sem jezdíme z Kostelce a myslím, že je to dobré. Klub Maminek Kyjov v letošním roce rozšířil výtvarnou dílničku pro děti z příspěvku Jihomoravského kraje. Místní distributor hraček zase centrum nedávno zásobil nejrůznějšími poklady pro nejmenší. Město Kyjov činnost podporuje například symbolickým nájemným. Jinak si dáváme takový symbolický poplatek 20 korun. Z toho vlastně nakupujeme kávu, čaj, tady si maminky můžou uvařit a dětem nějaké menší občerstvení. Většinou jsou to kukuřičné křupky a takové jako neutrální věci na zobkání, co mají děti rádi. Jinak maminky si donesou vlastně
svačinku nebo na co dítě zvyklé, na dopolední stravu a pitný režim vlastně si taky zajistí maminka. Klub spolupracuje aktivně s mateřskou školou Nádražní, jinak ale prostory najdete na ulici Mlýnské v Něčicích, v sousedství fotbalového hřiště. Z nejbližšího programu se maminky a jejich ratolesti mohou těšit například na dopoledne z maňásky, tancování, zpívání, ale i batikování triček. Oblíbené sportovní klání přivedlo do Kyjova klienty několika významných zařízení, která pečují o mentálně postižené. Jejich cílem byl 12. ročník tenisového turnaje, ve kterém soutěžili jak muži, tak ženy. Kyjov si už po letech vysloužil titul výborného hostitele turnaje ve stolním tenise. Jde o jeden ze sportů, kterému se věnují také klienti domova Horizont a patří mezi oblíbené sportovní disciplíny u mentálně postižených. Jejichž výkony by dokázaly zahanbit nejednoho profi hráče. V letošním roce vlastně to už 12. ročník našeho domovského turnaje, protože ta atmosféra, snažíme se, aby byla domovská, jednak nás tomu nutí i to prostředí, nemáme velký sál, ale všichni sem pravidelně jezdí a velice rádi se těší. V letošním roce máme z 8 zařízení, jestli bych mohl vyjmenovat Nezamyslice, Střelice, Křižanov, dojede Zlín je tady, Štemberáci a Hodonín, prostě ta tradiční sestava. Nejedná se jenom o sportovní událost. Vedle napínavých turnajových momentů je proto vidět i spoustu přátelských gest mezi soutěžícími. Jsou tady nároční soupeři? Ano, jsou. Který tým si myslíte, že bude dneska nejlepší? No, uvidíme, kdo bude nejlepší. A když to trénujete, tak na co je potřeba si dávat pozor? Co je potřeba nejvíc natrénovat? Ty smeče. Jaké další sporty třeba máte rádi? Plavání, sportování, jako hry, házenu, koši, koubar, jaké takové? Je znát, že prostě je to baví, hrozně se sem těší. Není to jenom kvůli tomu, že potkávají ty kamarády, ale domlouvají se další turnaje mezi sebou. No a kdybych chtěl třeba říct taková sportovní akce další, že jdeme v pondělí příští týden na Vysočinu, na lyže a zase tam budou účastníci někteří, kteří se vlastně tady soutěží s námi, takže vlastně se potkáváme pořád, stává se to takový skoro kulturně sportovní akce. O šikovnosti některých klientů nejen po stránce sportovní svědčí i fakt, že se domov Horizont před časem rozhodl zbudovat chráněné bydlení, odkud mohou vybraní po čase odejít dokonce bydlet samostatně mimo zařízení. Jak se tento projekt daří vést v činnosti, uvidíte v některém z příštích magazínů. Tolik sportovní závěr dnešního magazínu. Děkuji vám za pozornost a u dalšího vydání regionálních zpráv na viděnou.